V mostecké mateřince Antonína Sochora uspořádali pro děti s rodiči v týdnu před svátky jara velikonoční dílničky. Princip byl celkem jednoduchý, tvorba typických velikonočních ozdob různými technikami. Kromě těch výtvarných, o jejichž náměty se postarali učitelky, se školce podařilo v okolí sehnat i odbornici, která ovládá staročeskou techniku paličkování, a také experta, který děti a rodiče seznamoval se správným způsobem pletení tradiční pomlásky. Je to vlastně v rámci polytechnického vzdělávání. My už jsme tady jednu takovouhle akci měli, šlo o řemesla. O taková ta zapomenutá řemesla, zase jsme si sehnali šikovné lidi, kteří nám přišli ukázat, co všechno se dá prostě vyrábět. A protože jsme měli velmi dobrou zpětnou vazbu, rodičům se to moc líbilo, ale děti byly taky velmi spokojené, tak jsme to teď přinesli do Velikonoc. A je to taková ukázka jenom vlastně z polytechnického vzdělávání v mateřské škole, co všechno se dá dělat. A tak vznikaly barevní zajíčkové i chundelatí beránci, malovaná vajíčka a plno dalších hezkých symbolů Velikonoc. A protože šlo o společnou práci dětí a rodičů, došlo nakonec ke trošku paradoxní situaci. Máme odezvy od rodičů, že rodiče opravdu dílničky baví a děti by si spíše chtěly hrát, ale taky si vyrobili vajíčka a mističky velikonoční. Velikonoční dílničky se zkrátka vydařily a výtvory z nich ozdobí nejenom prostory školky, ale jistě i domácnosti rodin, které se na jejich tvorbě podílely. Určitě to je výborná inspirace pro příště a pro další školní, předškolní či volnočasové instituce. V mateřince Antonína Sochora jsou děti na Velikonoce připraveny perfektně. Hody, hody, do povody, dejte malo, panívejte, slepička, vás nese jiný.